Už název našeho mikroregionu, Kahan, symbolizuje nejtěsnější historickou vazbu našeho kraje s hornickou činností. Uhlí se tu začalo vyhledávat po vydání reskriptu Marie Terezií roku 1751. Jediným zdrojem paliva pro rozrůstající se řemeslníky a manufaktury bylo do té doby dříví a dřevěné uhlí. Na ochranu ubývajících moravských lesů vyzývá panovnice ke hledání nového zdroje paliva. Tím se stal právě hořlavý černý kámen. Pojďme se projít po nejvýznamnějších dolech a jámách, jejichž bohatství už navždy ovlivnilo charakter mikroregionu Kahan. Postupnou modernizací těžby černého uhlí v Rosicko-Oslavanské pánvi vyvstala v polovině 20. století potřeba soustředit dolování severního a středního důlního pole do jednoho centrálního místa. V roce 1960 bylo proto ve Zbíšově zahájeno hloubení nové jámy Jindřich II. Ve zbíšovském areálu v městské části Sička už v té době více než 100 let prosperoval důl Jindřich I. Antonín Rán začal s těžbou a hloubením jámy v roce 1854. Postupně u dolu postavili třídírnu uhlí, která byla až do uzavření a zasypání jámy v roce 1970 několikrát modernizována. Důl Jindřich I utrpěl škody v době druhé světové války a přes poválečné snahy udržet jámu funkční, zůstával jeho stav vlivem tlaku hornin a spodních vod stále špatný. Dohady o budoucnosti dolu ukončil zával v roce 1957. Bylo rozhodnuto, těžba se přesměrovala do nové jámy, jen 100 metrů vzdálené od té původní. Hloubka Jindřicha I dosáhla přes 900 metrů. Jindřich II, zaražený poblíž první jámy, brzy získal prvenství nejhlubšího dolu místní uhelné oblasti. Postupně se horníci prokutali až na neuvěřitelné 13. patro do hloubky 1458 metrů. Důl Jindřich II se stal nejhlubším dolem na černé uhlí v republice a podílí se na prvenství ve střední Evropě. Hrázděná cihlová těžní věž se na dlouhou dobu stala jednou z nejpatrnějších dominant Zbíšova. Zprovoznění lanové dráhy v roce 1975 usnadnilo dopravu paliva do oslavanské elektrárny, která byla posledním odběratelem vytěženého uhlí. Dnes zakrývá půl druhého kilometru hlubokou jámu masivní železobetonový celík a krycí deska. Přes 40 metrů vysoká věž byla neúspěšně navržena na zařazení mezi kulturní památky České republiky a do září roku 2015 byla celá postupně rozebrána. Připomínkou tisíců kubíků uhlí a hlušiny vytěžených ze zdejších dolů zůstává vysoký zalesněný kopec tyčící se nad areálem. Místo častých výletů a procházek s krásnými výhledy do okolí je odvalovou haldou, na kterou se po celá dlouhá desetiletí odkládal nadbytečný kámen, vznikající při těžbě černého uhlí.